ale po tobě hned. Takže Ne, nejsem. čau, tady dostat ten LP a jsem tady zase. Tady Dokáče! Tady je. S Dokáčem, s Luckou, s Lukášem a s Urbim. Urby odjíždě, tak. S Honzou. Urby! Honza, Čekat. Urby. ty jsi Urbi Honza. Doki, dostav mi moje Jako na patro. šejku, jako na šejku Urbi, viď? A já Lukas 1125. A no tak je to kanálu. Teďka je moje. Vypadni. Kde je Lukáš? Nevím, a vypadni z mý střechy. Naší no. Jedno. Kam šel sakra Lukáš? Díky, Doki. Já prostě budu Mr. King. Hej Lukasi, natačil jsi už na ten nový kanál tvůj. Bam. Můžeš spadnout ze světa. Doporučím vám kanál. Jo, Prácný Urbi. už jsem natáčel, ne! Natáčíme Shake and Fidget. Hráli jsme offscreen a vidíte, že to je úplně něco jiného než předtím. Já spadnu. Asi víte, pro koho tady to patro je pro Já koho. jsem vystřelil Ender. Asi To je víte, že Enderman? jo. Hele, můžete někdo z vás natěžit dřevo? Ne. Jo, já můžu jenom jít sekerku. Já ti Luky má dám. pavouka, Luky je pavouk. Mám spadla. Já jsem dole. Hele, a nechoďte furt do mob trapky, my Já jsme tam tam nejsem. vůbec nechodil. Já tam nejsem, já dneska to je ten pavouk. Já to do mob arény, jo. Pojďte do mob arény, jestli chcete. Pojďte, já vám teď držím místo. Nedrž, můžeš jít. Tam nejdu, jo? Jdeš? Lucka tam nejde. Tak do Lukášovi. Já tam jdu. Tak dělej rychle. Wow. Ale Lukáši, Luky, dělej, sakra. Pojď rychle do mob arény. Já tam jdu. No dělej, sakra. Teď jsem napsal, budete mě hoši bránit oba. Protože Jo, já jsem dělej. napsal Hartmanovi jdi do píp. Ale Luky, já to bez tebe, jako jo, protože tady jako čekají na mě. Já už tam jdu. Dělej. Doki, rozbila se mi sekirka. nevadí, tak těž rukou. Sakra. Co? Jenže co? No, počkej, já mám plnej té. Dělej, Luky, ale fakt, jo. To čeká nějaký... Tam házím všechno a jdu. Já si těžím v Jdu. tom. Zavěrej ten záchod. Tam byl zůstal ten postavo. Jdem. Je to do hajzlu. Dělej, klikni na to. A co je muž? Sakra. To není. Doki, kolik potřebujeme dřeva? 16 normálních. Těch surových potřebuju tak. Beru si strom. Já ne, já jsem tady... Podívala se na můj stromeček. Ale Luky, fakt jako. Pošli to dál. Čopá, jo. Já si na chvilku vypnu mikrofon, jo. Hele, řekni Pájovi, že ho pozdravuju. Ve videu, jasně. Ten na mě čumí po creeper. No, tak ať na... A už je nejlepší. Když na takový čulý kostelec a před ním je zombie, takže tě nemůže zabít. Do prdele. Dáš mi kova? Pardon. Mě to ujalo. Kompi já nemám. A tamhle nahoře je to... Honzo, tamhle nahoře je dřeva, já to nedosáhnu. Počkej, chceš Hej, si... vypadni, ty vole. Tak jsem zpět, jo. Jsem Jo. zpět s mikrofonem. Sakra, tady... Jo, aha, tady je... To je moc, až moc. Sakra, kolik nás tady je... Ty vole. Vypadni, já tady chci házet jako. Já? Já tady běhám.
Nehávej. Lucko, to můžeš zničit tady to, jo. Protože já jsem si Já chtěl to dostat nahoru. Tom. Pardon. Doky, prosím tě, udělej to jako to. Ouch. Tak jak je to dole. Ty hajzle. Já udělám světlo pro tebe ještě. Ty vo, já se potřebuji vyhýlovat. Cože? Oh, Blaze! Blazeové! Dělej, pracuj. Buď ve vodě. Nemůžu, 10 sekund. A už můžu. Já běžím do vody. Au. Tady ty pavouci, ty vole. To mě ještě chybělo, ty vole. Tady ten zombie. Já potřebuji healovat. Já jdu do svý skrýše. Ty nemáš žádnou. Ty snad říct do mě, ne? Do prčic. Oni mě zapali. Já se aha, tady malý prcek tady je. Jak to chceš mít, Lucko? Jsem mrtvej. Jakou střechu chceš? Dole. Zůstaň tam, jo. Ale střechu. Mám písek. Tak to chci asi rovnou. Mám 2 to je jedno. písky. Mám 2 písky. Nebo ale Mám 2 lepší by písky. bylo podle těch schodů. Dobrý, ne? Orby, zůstal jsi tam. Ne. Ty, Já chci Blbečku, já jsem chtěl vědět, že bych tam šel znova. Tak, já jsem dostal. Je to vždycky jede. Díky tamhle tomu. Máme tam iron. Netěžme mi stromečky, Luko. Já tam zase zů stromečky, tak už ticho. Jo, je to pravda, on fakt zasazuje. A tady to zatím ty listy, aby spadl nějaký sapling. Jo, sapling. Nebo počkej, říkám, jo, sapling. Au. Otáčí. Ach jo, doky. Promiň. Dostalo. No dobrý, no. Jako. Se spadnu dolů, pak se musím nějak dostat nahoru. Tady jsou ještě tady je ještě dřevo. Ale tady potřebuji osvětlit na musím. Zabijte si to skeletona před tou trapkou. Zabijte si ho, jak vám ho zabiju. Já už zabít. Dělej, tak hodí zabít rychle. Je tady u dveří hned. Nevadí. Nevadí. Creeper za ním. Ten když neudělá, ten nezabijí. Pokud ten nezabijí, A koukej, vypadni, já tam jdu zabíjet. A když ho zabiješ, tak dostaneš víc peněz, jako. Já vím, ale nezabíjí, ale oni ho mají stejně, tak co? Doky, víš co, já udělám ty vole. přepříky. Vesničan, Vesničan? jako zombie vesničan, ale je mrtvej. Já jdu na toho patra. Já jsem tu gap. Já do toho druhého patra já jdu. Hej, Lucko, nečurkuj. Já jsem Já tam to- gap, tak neber mi hlavně ty věci tam. Já je nemám, tak dělej ti první. Jdu první. Máš je? Mám, tady jsou skeletoni. Já jdu do druhého patra. Díky, doky. Tady je, Enderman! Můj Enderman. A je po mně. je po tobě. Jo, ve druhém patře jsem byl. Ty doky, ty natáčíš. Jo. To nevíš. Já jdu pro ty věci, neberte mi je. Já přu to, A to, asi dřevo. hej, dej mi když tak enderperlu, jo. Já mám Ne. Já chci enderperly, prosím. Ne, to je moje. Teď jsem úplně super, doky. Já ho jdu zabít, prostě toho endermana a je mi to jedno. Dokážu pojď se podívat na superovou věc. Já ho chci. Hej, já jdu po něm. Přej není. Já je tam. Hej, hoď mi prosím tě tu enderperlu. Já ho nezabil, on někam zmizel. Aha, jsem nad námi. Já nevidím, kudy jdu. A tady Nevidíte věc. Ty jsou bloky. vidím. Tak vy se půjďte tam kolik mám sakramony? Tady je enderman. Jo, tak si ho zabij, já ho nechci už. Dal jsem ho. Jo, 1,67. čeho? Kudy se chodíme? Tady. A já přes tu blbou dyni nevidím. No to jde sakra, pojď za mnou, pojď rovně.
tady je už světlo. Nebudu vám říkat, kolik mám. Kolik? Nebudu. Říkej, please, já mám 13:41. Na mě nikdo nemá. 20 něco, co? Kolik Má- máš? 18. Dobrý. Doky, kolik máš ty? Asi nějak 4 nebo 5. Ale tak roky mu to stačí, že jo? On nepotřebuje, on si všechno umí sehnat. Já trácet, to si zkusím. Lucko, já přijdu hodně dřeva, fakt hodně. Hej, Doky, ty si chceš koupit vy. No, ale já musím být ve Slovensku. A jak musíš být ve Slovensku? Protože to stojí za eura. Ne, vlastně ty slovenský prachy. Hele, musím dát Už workshop. Musím dát workshop. Hele Lukáši, to jsou moje, jo? Ty si já vytěžím. Jsi prasata. Jaký prasata. Já jsem Co přepl. tady dávají prasata? Jo, tady jsou spawn egg, víš. Jo. Ale to je drahý, to je 11. Hele, tu se zžene 7700, tak potom koupí vesničany, jo? Stejně. Jdeme obchodovat. Tady za 110 je drahý, všechno, já mám to Potřebujeme. Tady jsou monster spawny. To bych takže potřeboval. drahý. Doky, až nás šetříš 33 000, tak klidně. Mě z něho vypadla nová helma. Doky, Hele, ale vidíte pryč, jako já jsem nikdy fakt nic nehrál. Mám strach. Doky nás je 33 000. Hej, já jsem normálně dostal z kostlivce normálně brnko. A úplně nepoškozený. To jo, no. Já jsem v shopu, já nakupuju. Tady taky Lucka koukám. Já mám šíp ve vuku. Podívejte se. Počkej, to egg. Mám nějaký vajíčka koupit? Deep paper. Hej, koukej. Yes. Mám šíp ve vuku. Ten je hustý. Já Ale jsem to měl v ne- nose. Mám koupit sušenky, Ne, nekupuj, Ale nekupuj. bucket aha. papír, Ne. tak mám něco koupit. Víny, Ale jak to, že jsem si to nekoupil? kobl, nevím, něco. Musíš dát pravým, Honzo. Uran. Doky já koupím vlnu, jo? Ne, já nepotřebuji, já už mám postel. Ale já si dělám svůj postel. Já na ní nemám. To je krásný ostrov, ale velký ho máme. Spíš já mám velký dům spíš. Kolik mám? Já mám to špatně. Mám 3. Vajco. Ale jak to, sakra? Vždyť jsem si utratil jenom 1. Jak to, že mám jen 3? Asi Stále- jsi měl 5. Ne, já měl 13. A musíš si koukat na cenu, chápeš? Stálo to 1. Kdyby si uměl číst, asi 9, že jo? Jedno, buď 1000 grás, buď... Tam předtím je B, ty blbečku. No jo. plus, tam byla 1. To je jenom jeden kus, chápeš? B ne. A nebo to tam ne, a nebo je to vyprodaný. To nejde vyprodat, ne. Jde. A ty jo. Jo. Počkej, tak já... Lucko, já ti dám sekuru, aby si mohla to kopat, když jdu nahoru. Tak, raz. Zase úplně to zničeno, tyjo. Ne, nikdy není skoro zničeno. Ale zase nějaký creeper. Lukáši, No, že tam seš? nejsem. Tak Urbi, proč tam seš? Já mám málo peněz, víš, já mám 3. Aha. A já mám ještě méně, já mám 2, tak to žubu. Nechci. Lucko, můžeš tohle skopat? Mám teď. Teď mám 5. Dobrý, Ajajaj, ještě znova nahoru. to stačí. Tak to mám docela dost. Ale já tu doma v aréně, já si chci udělat krumpáčkovej. Tak musím ještě 2krát potom doma v aréně, nebo... Já mám diamant, já mám má brnění. Jo. No. Jak dlouho natáčíš to ještě? Nevím. Ne, A já- jo, už natáčím asi víc než hodinu.